Ahoj, zdravím vás, tady je další Tipcast, pořad pro největší komunitu sázkařů v Česku a na Slovensku. Naše dnešní téma, ligový fotbal, proto je tady Franc, vítám tě. Ahoj. Ty jsi angažovaný hodně v Slavia Fans TV, že jo? Řekni nám něco o tom projektu, jak dlouho a jak často, jak to u vás vypadá. Já v první řadě děkuju za pozvání, jsem rád tady. Slavia Fans TV je projekt, který jsme rozjeli od začátku letošní sezony fotbalový. Je to v podstatě docela primitivní myšlenka, kdy po zápasech děláme rozhovory s fanouškama o tom, jak se jim to líbilo a tak dále. To je jako úplně jako základní věc a přiznávám, je to vlastně kopie Arsenal Fans TV, která existuje už asi 80 let a jelikož miluji Arsenal, tak jsem se rozhodl, že prostě chci dělat něco podobného. A na české scéně teda tvoje srdce sešívaný, jo? No, úplně jednoznačně. Dobře. No. Dobře, budeme se bavit samozřejmě o Slavii, o nadcházejícím zápase s Plzní, budeme se bavit ale i o Spartě a vůbec o tom, co zatím nejvyšší domácí soutěž fotbalová nabídla. Tak pojďme do toho, takže Slavia Plzeň. Role favorita je Slavia, jak to vidíš? Může Viktorka zaskočit čím, na co by si případně vsadil, kdybys na ten zápas měl hodnotit i ze sázkařského pohledu? Hele, v první řadě se na ten zápas hodně těším. Myslím si, že by mohl být atraktivnější než v posledních letech, protože Plzeň pod Koupkem hraje jako aktivnější fotbal, útočnější než třeba pod Michalem Bílkem, takže si myslím, že by to mohlo být trošku jako otevřenější. Na druhou stranu Plzeň dva zápasy v řadě v lize nedala góla, takže teďka se jí neúplně daří a navíc Slavie má nejlepší obranu v lize. Takže já očekávám vítězství Slavie zcela určitě. Typoval bych si, že nepadne moc gólů, protože v těch zápasech Plzně se Slaví většinou moc gólů nepadá. A takže za mě, kdybych měl jako sázet, tak jsem viděl jsem tam třeba pěkný kurz na vítězství Slavie s čistým kontem. Jo, takže taková 1-0 by mohla být jako... 1-0, radši bych bral 2-0, ale myslím si, že tohle by mohl být docela zajímavý tip. A ona Plzeň v Edenu v posledních 10 zápasech uhrála 2 remíze a 8 porážek, jo, takže opravdu se jí tam nedaří. No. Slavia díky zaváhání Sparty vlastně teď vede tabulku, což pro ní samozřejmě do toho zápasu asi je taky jako příjemná pozice. Když se podíváš na herní styly obou pražských S, a to ještě dám takovou historku, já jsem se nedávno stavil tady v Praze v jedné hospodě, jenom tak jako narychlo, a bavili se tam fotbaloví fanoušci a bavili se s někým jako se zahraničníma, myslím, že to byli turisti, kteří ale taky byli jako v nějakém drezu. A tam se bavili o Slavii a říkali, hele, Slavia by klidně mohla, má takový projekt, že by mohla hrát Ligu mistrů, že by určitě s těma dobrýma týmama mohla hrát nějakým způsobem vyrovnaně. Teď má za sebou tu zkušenost, že jo, s italským AS Řím, to úplně nevyšlo. Sparta na druhou stranu, když taky teď trošku jako bodově klopítla s Rangers, tak ten její styl taky vypadá velice líbivě. Tak když bys to měl tak dát jako na misky váh, a vzít to i s tou evropskou konfrontací, kdo se ti, a teď to vem, zkus to objektivně, jo? Kdo se ti vlastně a proč líbí víc, jaký prvky tam vlastně vidíš u těch týmů? Ale já bych asi odlišil, jak vlastně ty kluby hrajou v té Evropě a jak hrajou v české lize. Jo? Já si myslím, že ten styl Slavie se do té Evropy hodně hodí a že jí vlastně sedějí ty evropské zápasy zatím třeba víc než Spartě. Taky otevřenější, ne? Že ty přesně. Týmy nepřijdou bránit, ale prostě mají svou nějakou kvalitu. Přesně tak. Jo. Takže, a Slavie vlastně má ráda, jako když to trošku lítá nahoru dolů a když i ten druhý tým se jako vytáhne, nemá úplně ráda ty zaparkované autobusy, což v české lize ve většině případů se proti ní děje. Takže tohle bych jako odlišoval. V té české lize, abych byl úplně objektivní a viděl jsem snad i všechny zápasy Sparty, tak myslím, že Sparta teďka hraje trošku atraktivnějším stylem. Ona Slavie docela výrazně jako změnila svůj styl hry od poslední sezóny tím, že prodala Olajnku, prodala Ondru Lingra, prodala Davida Juráska, tak vlastně přešla z takového toho klasického rozestavení se 4 obráncema většinově na to 5 obráncový a vlastně nemá takový ty útočný křídla, takový ty jako wide forwardy v podstatě a spíš tvoří těma wingbackama a hraje jako na většinou na takový ty dva hroty. Jo. A myslím si, že aktuálně ten styl Sparty je jako trošku atraktivnější, ale co se týče nějaký efektivity, tak je to jako velice, velice srovnatelný s tím, že Slavia zatím má trošku problém v dávání gólů, trošku jako underperformuje oproti těm metrikám, kde by měla, a naopak Sparta to má obráceně, to se jako dává víc gólů, než by měla, možná je to tím, že je tam prostě slušná individuální kvalita na těch krajích, hlavně Haraslín měl skvělou formu, ten teda bohužel pro Spartu teďka je zraněný.
Koncovka, dalo by se říct, že to teda je slavistická slabina. Vím, že se o tom mluvilo hodně po Teplicích, že jo? Kde tam převaha byla, góly nebyly, tak je to něco, co teda Slávy zatím v té první půlce sezóny nějak doma provází? Určitě jo, hlavně třeba po Zlíně ještě teda, tam teda úplně zářil, gólman dostal zlínský. Určitě v tuhleto chvíli to slabinou je, hlavně třeba kvůli špatné formě Václava Jurečky, což byl že nejlepší střelec loňské sezony. Ten je teďka hluboko pod tím, co by vlastně měl dávat, do kolika šancí se dostává. No. Takže v tuhleto chvíli jo, ale není to zas tak velká slabina. Dobře, a přednost? Teď jako největší, kterou bys... Určitě našel. Obrana, určitě jo. Obrana. Jo, oproti, já nevím, 13. kolu v loňské sezóně Slávě obdržela o 5 gólů míň. A má 7 gólů v 13 kolech, což je jako velice dobrý. A myslím si, že Jindra Trpišovský, i vzhledem k tomu, jak se jako změnil ten tým, tak trošku jako obětoval, dejme tomu, tu atraktivitu, ale na úkor té stability. Mm. No, takže opravdu vlastně dá se říct, že hraje dominantně, ale není to zatím takový jako útočný uragán, jako jsou slávisti zvyklí. No a Sparta, když bychom se na to měli podívat jako podobným měřítkem, to znamená ty plusy, mínusy jejich hry, oba dva týmy samozřejmě se můžou opírat o domácí prostředí, ty kulisy jako na obou stadionech jsou jako fantastický, patří to asi i k ozdobám ligy. A co na tom trávníku? Jako teď, když jsme zmínili, že Sparta trošičku jako jde do toho moderního pojetí, vypadá možná trošku líbivěji, tak co by si třeba vyčetl z pohledu jako nějak jako taktiky, jestli se třeba něco dá najít? Co bych Spartě vyčetl? Já si myslím, že ona hraje trošku víc jako breakovým stylem než Slavie. Má takový ty, má velice schopný stopery s rozehrávkou jako rovnou na ty útočníky, takže nehraje takový jako tolik possession fotbal, i když to držení míče mají jako v české lize vysoký, to je asi logický díky té kvalitě. Ale spíš jako se to snaží velice rychle jako otáčet tu hru nahoru a tam se hodně spolíhá na tu individuální kvalitu. Jo. Což ale zase se může dřív nebo později prostě nevyplatit s tím, že třeba Haraslín se zraní, jo, anebo ten hráč prostě nebude v nějaký chvíli mít takovou formu, jaká by se od něj čekala, tak na to potom můžou jako doplácet, si myslím. No. Kdo tě zatím nejvíc jako mile překvapil z hráčů po individuální stránce? V české lize určitě se mi hodně líbil Duro Sinmi a je mi vlastně, jakkoliv nejsem fanouškem Plzňákem, je fakt líto, že má tohleto vážné zranění, podle mě má konec sezony, jestli má přetržený vazy, tak to je prostě 8-9 měsíců pro Plzeň jako velká škoda. A určitě i, jde mi to těžko přes pusu, ale Lukáš Haraslín měl ten start sezony úžasný, má vlastně 1,3 gólu na 90 minut v průměru a to je jako... Já jsem vlastně jako po startu ligy na Twitteru hned četl, že Lukáš Haraslín vlastně už jako trošku přerostl českou ligu, český trávníky, že je to formát hráče, který by už se mohl rozlížet někde jinde. Souhlasíš s tím tvrzením? Ale souhlasil bych, vlastně 1-1 je určitě jeden z nejlepších v lize, zakončení jako letos předváděl fakt jako skvělý, jako pro nezaujatýho fanouška nebo pro Spartany, myslím, že se na něj fakt jako hezky kouká. No. A je nějaký sklamčo, nějaký fuck up u někoho, u koho bychom čekali, že bude třeba v nějaké lepší pozici, ale není z nějakého důvodu, mimo formy a tak dále. A teď myslím individuálně, nemyslím, budeme se bavit o klubech samozřejmě, dostaneme se ke Zlínu a k těm ohroženým sestupovým pásmům a tak dále. Ale za mě, už jsem ho zmiňoval, je to ten Venca Jurečka, pan inženýr a útočník Slávě, který loni dal 20 gólů vlastně za sezónu, byl králem střelců. Letos má snad 3 góly z penalty, 1 gól ze hry. Nelepí mu to, dává, já nevím, on má XG má třeba 0,7 na zápas očekávaný góly a dává 0,3, jo. Takže sotva na půlce toho, co by měl proměňovat. A ačkoliv třeba dá gól, tak všichni čekají, že se jako zvedne, zatím se nezvedá, abych ho rozhodně neodepisoval, ale teď prostě myslím si, že tam je velký problém se sebevědomím. No. A to je občas taková ta slepá ulička, obzvlášť pro útočníka, kdy úplně neví třeba, jak z toho ven. No. Ty hodně sleduješ takhle ty analytické věci asi, viď? Máš to rád? Vypadá jako relativně, koukám se na to. Nemůžu říct, že tomu nějak dobře rozumím, ale ty základní jako metriky, na to se podívám rád. No. Ale samozřejmě jsme v Tipcastu, občas tady jako střílíme různý typy. Kdo za tebe může být králem střelců na konci téhle sezony? Může to být třeba Lukáš Juliš z Olomouce? Ale myslím si, že Lukáš Juliš to nebude. A ten důvod není ani ten, že by na to neměl střelecky, ale spíš to, že jemu nedrží zdraví. On za celou svou kariéru měl snad jednu sezonu, kdy odehrál asi 25 zápasů ze 30.
ale jinak tam má třeba 10, 12, takže já si myslím, to je jedna jako z nejdůležitějších kvalit hráče, je fitness prostě, a on to nemá. Takže já si myslím, že jestli mu vydrží zdraví, tak si myslím, že může být, dejme tomu, v top 3 střelců, že se může dostat třeba nějakých 15 gólů za tu sezonu, ale já čekám, že to bude někdo ze Slavie nebo ze Sparty. Neřeknu konkrétně kdo, byl bych rád, kdyby to byl třeba Matěj Chytil, ale to uvidíme. To je samozřejmě jasný. No a když jsme se trošičku dotkli tý Sigmy, tak by mě zajímalo, momentálně čtvrtá, jestli má na to se vlastně jako vklínit mezi tu velkou trojku, jestli myslíš, že má na top 3? Myslím si, že nemá. Myslím si, že v top trojce neskončí, že to nakonec stejně urve ta Plzeň. Teoreticky by to mohla být i Boleslav, ale tam si myslím, že bude nějaký exodus, pochybu, že udržejí Kuše s touhletou formou díl než vlastně do konce podzimu. Olomouc jako trošku jí občas chybí nějaká konzistence ve výkonech, jo, že předvedou jeden zápas skvělej a druhý docela špatnej, takže já i řekl bych kvalitou tou kádru, patří do top 6, budou v top 6, ale nebudou v top 3 za mě. OK, a Boleslav, teď vlastně natáčíme po té, co dokázala porazit Spartu. V čem tam vidíš jejich kvality? V čem vidíš to, že teď vlastně momentálně okupují tu třetí příčku? Má ještě zápas k dobru, Plzeň teda taky. Tam to bude ten souboj, to třetí místo docela zajímavý, ale tak na Boleslav, kde bychom se měli zaměřit? Já si myslím, že mají velice zajímavý ten útok. Jako Kušej je fakt jako kvalitní hráč, jako českou ligu velice rychle přerůstá na to, jak krátce vlastně v ní hraje, má fakt jako skvělý zakončení, dobrý řešení a je to takový ten dravec, takový ten prostě jako agresivní, a teď nemyslím jakoby násilnej, ale takový ten prostě fakt jako bojovník, takže ten se mi velice líbí a dobře to táhne. Pořád tam má prostě velice dobrou formu Matějovský ve svých asi 42 letech, to jako nejde nepochválit a vlastně nepodivit se nad tím vlastně. Smekáme, respekt. Smekáme a já si myslím, že samozřejmě nejde to nějak, to je spíš takový jako dojem, ale že ten Marek Kulič tomu opravdu jako přinesl zajímavý vítr, zajímavý drive, je to bývalý útočník, což většinou trenéři z nich nebejvají. Teda. Málo kdy ve fotbale se stane, že vlastně útočník je trenérem. A jako nutí je hrát dopředu, hrajou vlastně atraktivní fotbal jako na obě strany, oni v jejich zápasech padá nejvíc gólů. Když dali 9 gólů, pane bože, zlým, že jako to. A ještě dostali 5, že jo, pro jistotu. To, jak jsem fakt nechápal, co to vlastně za zápas, to jako ani, když se utrhnou hokejisti, jako takhle nedopadají už zápasy v současné době a to, když jsem jako viděl nejdřív to skóre, říkám, pane bože, co to jako. Co se to u nás děje? No, tomu se dalo těžko věřit a myslím, že se to stalo po druhý jako vůbec v historii. Myslím, že i Marek Kulič vlastně v tom rozhovoru řekl, já nevím, co mám odpovědět, protože já nevím, co se vlastně stalo. Ty rozhovory byly jako docela myslím, výživný, no, po tom zápase. I ze strany teda Zlína. A když ještě zůstaneme u Sparty a Slávie, tak samozřejmě já bych rád zmínil i osobnosti trenérů. Vy jako u Slávie samozřejmě už s Jindřichem Trpišovským nějaký ten rok jdete, víte, co od něj očekáváte, jakou tvář tomu týmu dává. Sparta tohle hledala. A vypadá to podle všeho, že to v Brianu Priskem našla. Prodloužil smlouvu. Myslí si, že pro její jako dlouhodobý výhledy a ještě další titulové ambice tohle to bylo klíčové, to, co vlastně spolu dali dohromady, jak on tam zapustil kořeny, řekněme, a že to s nějakou filozofií a koncepcí povede dál minimálně teda ještě 3 roky. Obávám se, že máš pravdu. Obávám se, že pro Spartu to je velice dobrá volba. To se ostatně ukázalo už na tom, že hnedka v první sezóně udělal titul a ještě z pozice, kdy vlastně Sparta v jednu chvíli ztrácela docela hodně na slávy a pak se vlastně obdivuhodně zvedla a hlavně teda po mnoho letech má opravdu jako jasně definovanou herní tvář, kterou tomu dokázal vtisknout. A troufnu si i říct, že je to trenér, za kterým ten tým jde, který za prvý teda on jde za svým týmem, ty hráče si jako chrání, prostě chválí je, jako je takový jako vůči ním, myslím, že nehází pod autobus, jak se říká. Že přesně tak, no, přesně tak. Takže. A je to podobný, vlastně dá se říct, že v tomhletom ohledu jsou osobnostně oba dva trenéři jako podobný, vlastně jak s tím týmem pracují, jak navenek vystupujou a že nechci říct, že jsou jako demokrati, protože trenér nemůže úplně být, ale že ten demokratický přístup a takový ten, nejsem tady autoritář a nemám jenom mandát na pravdu, že vlastně oba dva trošku spojuje? Hele, řekl bych, že ano, že jsou vlastně dost srovnatelný v tomhletom přístupu. Brian Priske mi přijde, a teď to hodnotím vyloženě jako by po lidský stránce, jako takový ten klasický severský chladný čumák trošku, ale vlastně i třeba v tom přístupu k médiím jsou oba otevřený, jako pojmenou chyby, rádi se jako o tom fotbale pobaví a tak.
Takže řekl bych, že vlastně Sparta trošku možná hledala svého Trpišovského a v něčem ho docela našla. A i v tom stylu hry, jo, že vyznávají takový ten náročný fotbal, chtějí dávat góly, chtějí hrát jako dopředu, chtějí napadat, jsou určitě nároční i na ty hráče teda, ale do té míry, že ty hráči jsou to schopní jako plnit a splácet. No jak to bude v souboji o titul? Čekáme to zase až do konce úplně? Asi jo? Já to určitě čekám. Já myslím, že to bude dost podobný jako v loňské sezóně, že se bude rozhodovat třeba 2-3 kola před koncem. Myslím si, že to bude jenom mezi Spartou a Slaví, že už se teďka vlastně odtrhli. Takže ty derby budou mít vlastně enormní důležitost. Vlastně to jarní a pak dál. Budou, vůbec se na ně netěším. To derby je strašně jako náročný zápas emočně, takže... Ale jo, těším se na to a vlastně pro, myslím si, že jak pro Rudý, tak pro Sešívaný je nejhezčí prostě, když bojujou tyhle ty dva týmy spolu o ten titul. Je teda potřeba říct, že i pro někoho, jako jsem já, kdo teda nejsem úplně kovaný fotbalový fanda, ale tu ligu nějakým způsobem sleduju a to, že zase jako pražský S i v těch kulisách fanouškovských do posledních kol bojuje ten titul, tak i té lize to dává poměrně jako takový hezký štempl toho, řekněme toho, i s tím společenským přesahem, že se o tom prostě dlouho mluví, mluví se týden dopředu o derby, pak se ještě řeší do zvuky a že to po letech vlastně jako ty lize možná dodalo nějaký jako lesk, bych možná za sebe řekl. A to jako zcela nezaujatě, no, říkám. Hele, já bych souhlasil a jsem rád, že to říkáš i nezaujatě. Já jsem spíš našišatej míč americký fotbal a tohle to jako se dovolím jako říct, no. Hele, já si myslím, že to je pravda a myslím si, že to je skvělý pro celou českou ligu, že vlastně teďka už jak v Edenu, tak na Letný je neustále vyprodáno, je těžký se tam dostat, nejde si koupit permanentku, jo, opravdu to má jako obří drive a začíná to sebou táhnout i jako ten zbytek té ligy, jo, protože si myslím prostě, že i v dalších klubech si říkají, tak tyjo, my chceme prostě taky být takový, my taky chceme mít plný stadion a tak dále, takže já doufám, že to bude jenom pokračovat tohleto, že prostě ta liga jako bude nahoru celá. Hele, zůstaneme ještě na chvilku v horní polovině tabulky, než prvnou těch spodních pater. Baník Ostrava. Loni tým, který paběrkoval a nebyl na tom vůbec dobře, vyšvihnul se čím? Jak se ti na ně dívá, jak se ti hodnotí? Já bych řekl Luděk Mikloško, nový sportovní ředitel od loňska. Nevím, jestli tam přišel v půlce sezóny nebo na začátku, to už bych asi trošku fabuloval. A oni opravdu jako zajímavě dobře posílili letos v létě. Zbavili se, řekl bych, takového toho starého dřeva, jako Fleischmana, Laštůvky, jakkoliv jsou to jako legendy a veteráni, ale tak prostě ono na veteránech úplně ten moderní fotbal stát prostě nemůže a myslím, že ten věk toho odchodu z toho topu se jako snižuje, spíš už na takových 31-32. Takže jako omladili, sehnali velice zajímavý hráče, Tanka a tak dále a mají určitě vždycky za sebou sílu svých fanoušků, kteří jsou skvělí, jedni z nejlepších v lize a sílu domácího prostředí, když teďka vlastně poslední dvě kola doma dvakrát ztratili. Myslím si, že mají trošku nevýhodu v trenérovi. Já úplně Pavlu Hapalovi nedůvěřuju z nějakého taktického hlediska. Já si myslím, že to je jako fajn člověk, že opět může jako tu kabinu mít za sebou, ale nemyslím si, že umí hrát jako dobrý progresivní fotbal. Jo? Takže to se může jako vymstit dřív nebo později. Já mám teď pocit, jestli jsme ho tady neodvolávali na začátku ligy v našem preview, jakože bude první, bude z lavičky pryč, ale nakonec teda nebyl a tím se dostávám ke Zlínu, Pavel Vrba. Kde má Zlín problémy a kde se myslí, že se Pavel Vrba ještě v českém fotbale může objevit? Ale Zlín má podle mě problémy úplně všude. Začal bych klidně od té infrastruktury, která je jako velice špatná. Moc lidí tam na ně nechodí, bez toho supportu se jako nikdy nehraje dobře na poloprázdném stadionu. Finančně to asi taky nebude dobrý, protože Pavlu Vrbovi vlastně nepřivedli téměř žádný posily a ten kádr byl nejhorší už loni. A dá se říct, že tu zatáčku vybrali sestupovou úplně na poslední chvíli. A letos nejhorší obrana, nejhorší útok. Já bych jako mají tam prostě možná jednoho zajímavého hráče Slončíka mladýho, mají dobrýho brankáře a to je tak všechno. Já si myslím, že jsou opravdu nejžavější kandidát na sestup a jestli tam třeba v zimním přestupovém období nenastane nějaký velký oživení toho kádru, tak si myslím, že jdou dolů. A to se navíc v té sezóně takhle špatně rozjetý dělá blbě, protože z lepších týmů, ano, samozřejmě může někdo přijít na hostování anebo vytáhnout někde naskoutovat nějaký talent z nižší soutěže, ale to taky nemusí být a hlavně
nejhorší je ta atmosféra, že? Když se ti nedaří, táhne se to s tebou a vlastně... Málo komu se tam bude chtít, že jo? Právě, no, právě. To. No a když jsme tady samozřejmě Budějovice, pak ještě lehce nad nima, ale mě zajímá Jablonec, který jako vlastně posílil, vždycky to byl tým, který měl spíš jako ambice a občas se mu podařilo kolem těch pohárových příček bejt. A teď ne, kde tam je chyba, v čem? Jablonec, jako máš pravdu, že posílil zajímavě. Oni přivedli snad asi 12 hráčů, nevím zase teďka přesné číslo. Zajímavé je, že všechny zadarmo. Jako myslím, že fakt neplatil jediný přestup, že to byly buď hostovačky, anebo jako free transfery. A podařili se jim jako docela zajímavý hráči do obrany i do zálohy. Myslím si, že se jim nepodařili do útoku. Ale jestli to není ten problém, že spousta hráčů, on taky chvilku trvá, než je ten tým jako najde nějakou svoji tvář, ne, a profil. To bych souhlasil. Zároveň o Radku Látalovi se tvrdí, že to je takový ten super tvrdý zlej trenér. No je i na novináře jsem viděl. I na novináře. Jo, to je jako vlastně mě je velice nesympatický. Mě bylo nepříjemně u toho počítače, když jsem to viděl. Tak buď rád, že si ho nemusel potkat jako živě. Myslím si, že když se nedaří, tak většinou jako pod těma jako zlejma trenérama je to ještě horší, než když máš, já nevím, průměrně prostě hodnýho nebo to. Takže to určitě byl problém, jak jako nějaká prostě koheze toho nově sestaveného kádru. A hlavní asi problém v tom, že já si myslím, že nemají dobrý útočníky, nemají dobrý útok a i statisticky to vychází docela jednoznačně, že jsou jedni z nejhorších v lize. Proměňování šancí mají druhý nejhorší útok v celé lize a tam ten problém je. Na druhou stranu myslím si, že ta kvalita je tam jako docela jasná celkově prostě toho klubu a řekl bych, že půjdou nahoru, že budou hrát, nebo že skončí v té střední skupině nakonec, že nebudou mít starosti ze záchranou. Hele, a když jsme už nakousli víceméně i tu zimní pauzu, tam se taky odehrávají přestupy, když řeknu jméno Adam Karabec. Hráč, který v poslední době chytil docela dobrou formu, myslí si, že to je jeden z takových těch adeptů, který už v lednu můžou třeba Českou ligu opustit? Hele, tak to je takový paradox, jo. Protože když bude hrát a bude se mu dařit, tak se o něj bude zvedat zájem a mohla by přijít nějaká nabídka. Jemu zároveň končí smlouva v létě 25. To znamená, že jako nechceš, aby ti došel do toho posledního roku smlouvy, protože pak už ten klub je trošku rukojmím toho hráče a ten si může trošku diktovat. To se stalo Slávě teďka s Ondřejem Linglem v podstatě, který prostě si trošku jako vytrucoval přestup, ale nakonec byl asi výhodnej pro vlastně všechny tři strany. Takže něco podobného si myslím, že Sparta nebude chtít, aby se jí stalo s Karabcem a teďka dostává hodně šancí, daří se mu. Jestli to bude pokračovat, tak já bych se jako spíš vsadil na to, že se bude Rosický snažit Karabce podepsat už teďka v zimě. Okay. A za mě je to nejpravděpodobnější varianta, protože i Karabec bych řekl odchovanec Sparty, když se mu bude dařit ve Spartě a nepřijde nějaká opravdu jako zajímavá nabídka na západ do nějaký, já nevím, Bundesligy, Francie a tedy. A tak bych řekl, že bude spíš ještě chtít jako prodloužit za lepších podmínek a zůstat. Dobře, ale já myslím, že jsme probrali průběh nejvyšší fotbalové soutěže velice zevrubně, takže ti díky za všechny postřehy, které si tomhle tipcastu dal. Já děkuju taky. To byl Franc, no a díky, že jste poslouchali a dívali se na tenhle tipcast, pak když jste poslouchali, tak doufám, že to bylo na nějaký z vašich oblíbených podcastových platform, protože i tam je právě podcast tipcast dostupný a u dalšího dílu zase za týden. Ahoj. Díky, čau. We'll